Televize HBin Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HBin Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny. Nacházím se právě na Havlíčkobrodském náměstí. Jmenuji se Katarzyna Małyszko a jsem z Polska. To, co mě jako cizinku na první pohled překvapilo, byl počet second-handů v centru města. V mém rodném městě, Vratislavi, są w centrum jenom banki, restauracje a kawarny. Zajíma mnie tedy, jeśli obywatele tohoto miasta mają jakiś specjalny vztah k second handu. Občas tam chodím, protože vím, že to, co si tam koupím, tak asi nikde na nikom jiném neuvidím. Ne, nechodím. Asi když jsem byl menší, tak jsem se tam někde začal podívat, ale teď už ne, jak vydělám nějaký peníze, tak to není potřeba. Já si neumím vybírat v sekáči. Jo, já mám radši nové věci, jo, protože mám takový pocit, že to je po mrtvejch. Ale moje dcery, ty si tam vybírají a nové krásné věci. I vnučky, ale já si neumím vybrat. Já jdu radši do normálního obchodu. A tak čas od času tam člověk zajde podívat se na novinky nebo na to, kdo tam co člověk hodí nebo donese, že ho přece jenom je to z druhé ruky a někdy se tam opravdu najdou ty pěkný kousky, takže chodím, kdo nechodí, tak ten lže. Většině obyvatel Havlíčkova Brodu nevadí přítomnost second-handu v centru a ochotně tam nakupují. I kdyby byli na kraji města, zákazníci by o ně měli zájem. A tak mám auto, takže bych tam asi zajel se podívat, že by to nebyl problém. Asi bych se to určitě šla podívat. Ne asi jako pořád, ale určitě bych tam zašla. Zajímalo mě, jestli městský úřad má možnost ovlivnit, jaké obchody nebo služby budou v centru. My jsme vlastní všechny objekty v centru, to znamená, že pokud si majitel řekne, že tam bude třeba něco jiného, s čím i město nesouhlasí, tak to tam samozřejmě je a to se týká i second handu. Havlíčkovo náměstí prošlo v nedávné době revitalizací. A já, když se po něm rozhlédnu, a myslím, že to není jen můj názor, tak mám dojem, že je to poměrně důstojné centrum města. Ženy z Havlíčkova Brodu nakupují v second handách i jiné věci, nejen nezbytné oblečení. Tak já jsem takový shopoholik, takže já buď teda v oblečení, co potřebuju, anebo i co člověk jako tak se podívá, líbí se mu to, tak to vyzkouší a řekne se, tak to musím mít. Nakupuju tam vlastně i třeba dárky, protože tam člověk dokáže vybrat i nádherné oblečení, když dlouho přebírá, tak tam může najít opravdu nějakou krásnou modní perlu. Kupují u nás většinou dámy, tedy kupují elegantní oblečení, jsou to, samozřejmě sem chodí i pánové, kteří tu kupují košile, kravaty, sportovní oblečení. Množství času, který ženy z Havlíčkova Brodu věnují svému vzhledu, se liší podle příležitostí. Podle toho, kolik mám času, většinou vzhledem k tomu, že občas stávám opravdu hodně pozdě, tak to musím stihnout třeba za 10 minut. Když má člověk nějaký to randíčko nebo tak podobně, tak se člověk nachystá, načančá a krásně vypadá. No. A tak nevím tomu tak hodinu a půl maximálně, já u toho díle vydržím. Podle názoru profesionální stylistky mají tady ženy zájem o vzhled, ale měly by ještě víc zdůraznit svoji krásu. Já jezdím vlastně víceméně po Evropě, takže naprosto vidím, že máme opravdu hodně co dohánět. Myslím si, že to je hlavně v našem sebevědomí. Přitom ženy z Česka bych řekla, že jsou jedny z nejkrásnějších na světě, ale neumíme to prodat. A to je strašná škoda. Tady v Havlíčkově Brodě mají lidé zájem o módu a krásu. Nevadí jim, že jsou second handy v centru a dokonce tam nakupují dárky pro rodinu a přátele. A tak jsem zjistila při návštěvě Havlíčkova Brodu, že věci nepochopitelné v jedné zemi mohou být úplně obyčejné v jiné. Pro letní žurnalistickou školu Katarzyna Małyszko.